pěkná dětská hřiště vyrůstají v našich parcích jako houby po dešti. Potěší nejen malé ratolesti, ale i jejich maminky, protože jsou bezpečná a děti si na nich dobře procvičí motoriku. V poslední době se navíc objevují i venkovní hřiště vhodná pro seniory a v podstatě pro celou rodinu. Jedno podobné seniorské fitness centrum vzniklo nedávno v Praze Letňanech z iniciativy místní radnice a my jsme se na ně přijeli s kamerou podívat. Projekt se realizoval díky dobré spolupráci s obchodním centrem Letňany, říká zástupkyně starosty Prahy 18 pro sociální oblast paní Iveta Lojková. Takže samozřejmě myšlenka seniorského centra není moje, několik center už vzniklo po Praze, takže jsem se ty seniorské centra objela. Byla jsem se podívat i například na seniorské centrum Mladé Boleslavy. V rozpočtu letňanské radnice ale tehdy nebylo dost peněz na jeho realizaci. A tak paní Lojková uvítala, když vedení obchodního centra Letňany, které již několik podobných objektů postavilo, myšlenku letňanského centra podpořilo a vzalo za svou. Na své náklady ve vlastním přilehlém parku vybudovalo venkovní posilovnu, o kterou se také pravidelně stará, stejně jako o celý park, včetně nedalekého dětského hřiště. Seniorské fitness centrum není ale jediný společný projekt letňanské radnice a obchodního centra Letňany, dodává paní Renata Nejtková z marketingového oddělení obchodního centra. Aktivity, které s letňanskou radnicí pořádáme, jsou opravdu zacílené na celou rodinu. Snažíme se využít potenciálu tady celého toho krásného parku. Jehož údržba není úplně jednoduchá a levná, ale máme radost z toho, že pro místní lidi je to jedno z míst, kde se mohou setkávat a kde mohou trávit svůj volný čas. Obchodní centrum Letňany nám podpořilo i akci Senioráda, neboli Olympiáda seniorů. Poskytli nám pro seniory odměny a dárky. Letos byl třetí ročník, pořádal se v Čakovicích a i letňančtí se dobře umístili, získali dvě zlaté a jednu stříbrnou medaili. Jak zmiňovala paní Nejtková, i akce z pohádky do pohádky, která se konala letos před začátkem léta a bude se konat příští rok druhý ročník, je opravdu zaměřen na celou rodinu. Nejstarší účastník, který proběhl celou pohádkovou trasu, měl 68 let, což nás potěšilo. Je to uděláno tak, aby vlastně se získávaly letňanské dolary a čím více účastníků z rodiny běží, tím hodnotnější cenu si potom může celá rodina pořídit. Takže opravdu byla snaha, aby z té rodiny soutěžil skoro každý. Dobrá spolupráce letňanské radnice s vedením obchodního centra Letňany je příslibem pro další zajímavé akce zaměřené na zbližování různých generací a utužování rodinných vazeb.